Následující video názorně demonstruje proces 3D tisku metodou FDM. Během předtiskové přípravy je model ve formátu STL naimportován do ovládacího softwaru tiskárny. Zvolí se umístění, velikost modelu, síla tištěné vrstvy a případně další hodnoty. Poté je model algoritmicky rozdělen na jednotlivé vrstvy a převeden do takzvaného G-kódu. G-kód reprezentuje přímé instrukce pro servomotory tiskárny, které jsou v průběhu tisku kontinuálně předávány tiskárně přes sériovou linku. Před zahájením tisku je potřeba se přesvědčit o správné kalibraci tiskové podložky, aby nedošlo k poškození extrudéru. V případě tisku pomocí materiálu ABS je navíc nutné vyhřívat podložku, na kterou jsou vrstvy nanášeny. I při použití vyhřívané podložky má materiál ABS tendenci se nerovnoměrně smršťovat, proto je potřeba důkladně nanést vrstvu adhezivního prostředku, lepidla nebo lepící folie. Po zahájení tisku je potřeba celý proces průběžně kontrolovat. Důkladný dohled je nezbytný během tisku prvních vrstev, kde by chyby mohly způsobit nestabilitu celého modelu a selhání tiskového procesu. Některé tvary mohou být problematické a vyžadovat tisk s pomocí tzv. Support materiálu, který podepře nekonvexní části modelu. Pokud dojde k selhání support materiálu, nemá již smysl v tisku pokračovat a je proto nutné tisk včas zastavit. Materiál ABS je velmi dobře recyklovatelný. Proto doporučujeme případný odpad odnést do výkupu plastů místního zpracovatelského podniku. Při tisku uzavřeného, konvexního modelu, který právě vidíte, není třeba support materiál generovat. Je však potřeba vhodně zvolit procento výplně modelu, pokud možno tak, aby byl model dostatečně pevný, ale zároveň nebylo plýtváno materiálem. Správné hodnoty však nelze jednoznačně stanovit, protože závisí na tvaru a účelu využití vytištěného modelu. Tyto znalosti je nutné získat praxí. Vzhledem k tomu, že tisk metodou FDM je velmi levný, nemusíte se bát experimentovat.